OK, a tady u dalšího videa a dneska tady máme video asi po kolika dnech, ano, přesně tak, po 3 měsících a 10 dnech, přesně tak. A toto video bude velice kvalitní z důvodu toho, že jsem velice dlouho nehrál Dotu a proto si myslím, že můj výkon dneska bude stát za to, respektive kapa, tady asi nikoho nezabijem. Dneska budu hrát Shadow Shamana, řekl jsem si, že když jsem nehrál Dotu, ani nevím jak dlouho, popravdě, párkrát jsem si ji zahrál, i když jsem jakoby nenatáčel, ale to bylo vždycky tak jako jedna hra a to bylo všechno. A dneska jsem si, nějak jsem dostal prostě chuť jakoby natočit video, a tak jsem si řekl, že proč ne? Získali jsme jednu runu ze dvou, což je, dá se říct, docela v pohodě, no tak normálka, já jsem teďko teda musel přeběhnout celou mapu a oni už mi ho tam gangujou, chudáka. A to je nepříjemná line, na, to je nepříjemný. Windrangerka na lane je vždycky nepříjemná, protože ta mrka může dělat neplechu docela, ale jako možná ona udělá chybu a... Ha? Kousej! Oh dear, that must have hurt. No, ok, máme to. Ok, bere 2-0. A dokonce si dal kill a toho už... Oh fuck, já jsem to rychle zrušil. Kdyby ten týpek šel dál, tak bychom ho asi zabili, ale to nevadí. Dobrý, já budu harasit, protože jsem harassman. Ne kámo, opatrně. Chlape, what the fuck? Get out! Ok, teďko tady umřu já, nice. Ok, to nebylo chytrý od mýho borce. What the fuck? Proč feedl? Já ho nezabiju. Máme ho! OK! Takže jsem zjistil, že po 2 měsících, co jsem nehrál Dotu, nebo 3 měsících, co jsem nenatáčel, tak se hráči asi očividně zhoršili, protože tohle bylo fakt dobře zahraný odborce. Kapa. Každopádně, proč jsem nenatáčel, kdybyste se jako chtěli zeptat, i když to určitě nikoho z vás nezajímá, ale kdyby náhodou se tam někdo takový ukázal, tak to bylo prostě z toho důvodu, nebudu nějak zakrývat, že jsem neměl čas nebo něco, prostě mě Dota nebavila a vůbec jsem neměl potřebu jí hrát, prostě nevím, jak je to možný, ale prostě jsem si musel dát pauzu, já vím, že jsem řekl během jedné věty asi 80krát prostě, velice se za to omlouvám, ale to je prostě to, ne, neřekl jsem zvolal prostě, je to prostě, počkej, tak jak bych řekl větu, ve které bych neřekl prostě, je to tak, že jsem dlouho nenatáčel videa a tak mi momentálně chybí slovní zásoba, i když jako člověk streamuje občas, ale tam si nedává až tolik pozor na to, co říká. A tady u těch videí, když se na tím tak trošku zamyslím momentálně, tak mi to přijde hrozný, že neustále říkám prostě, takže teďka si o to musím dát pauzičku. Já mám strašně málo many. A možná bych si docela i rád, mám upgrade kurýra teda, a budeme šetřit na tento velice kvalitní předmět. Já bych šel půlovat, jenomže oni nám to bohužel blokli, takže žádný půlování nebude. A máme nad hack life, máme killing spread, což je velice cool. Já mám ještě 4 tanka, takže já můžu být možná i trošku agresivnější. Můžu být agresivní dick. No, zapni si. Hele, za jeden auto tak si vypotřeboval 100 many. To je prostě neuvěřitelný, co ty hráči dělají. Já takhle budu odhazovat. Oni, že nemají lázity, je pro ně dost nepříjemný, protože jsou to 2 rangedi. A ne, co to povídám, je to jeden ranged, ale Windrangerka má strašně dobrou animaci na lázity. Takže pro ně je to nepříjemný. Plus se musí dělit o XPčka s tou spektrou, takže to je takový nějaký pro obě dvě ty holky. Tady máš, jau, kašle na to, holka v klidu. Zase 100 many pryč, ahoj, těšilo mě. Aha. OK, utekl se tomu. OK. Použij to, proč to nepoužil, what the fuck? OK, momentálně brečím. Bohužel není vidět web kamera, takže nevidíte, že brečím. Protože, zabili ho aspoň, ale umřel i tady
Lycan, nebo je Lycan prostě. Tak to jsem teda asi dostal zrovna stun a nemohl jsem prostě vykástit ten Aethershock, jinak by ten kill byl. Ale bohužel se mi to nepovedlo, takže je mi velice převelice líto. Ale nevadí, dostali jsme prostě gank. Teď jsem vůbec nečekal. Hlavně Clockworkem s Hastem. Takže tak. Plus já mám teďko výmluvu, že jsem dlouho nehrál Dotu, že jo, takže jako, já jsem dlouho nehrál Dotu, takže ono to tak prostě, zase jsem řekl prostě, sakra, to je neuvěřitelné. Já sám za to omlouvám lidi normálně, normálně se zhluboka omlouvám, nebo jak bych to řekl, upřímně. Vidíte, já nemám žádnou slovní zásobu, protože potřebuji natačit nějaký videa, abych ji zase dostal zpátky. Že jo, určitě jo. Takže, já, tady není žádná runa a bude až za 30 vteřin, já bych možná mohl něco steknout. Já už jsem, já nerad mluvím, když mluví ten komentátor. Já už jsem měl peníze na to, aby si koupil tento velice kvalitní předmět, ale bohužel jsem si ho nekoupil, nevím teďko z jakého důvodu, já mám za to, že jsem na to klikal. Ale nevím jestli, protože jsem si do tu stahoval znova, nedávno. Tak si nejsem jistý, jestli tam ten bint je zapamatovaný. A já to jsem asi udělal na nic, že jo. Velice dobrá práce, Šeďa. Velice kvalitně jsi to udělal momentálně. To bylo až extra dobrý, si tady strávil 30 vteřin kvůli ničemu. Tak to si mohlo být AFK úplně někde jinde. Ok, já jsem si teda myslel, že ten timing bude pozdě a on byl nakonec brzo. Což mě docela překvapuje. My můžeme trošku pushovat. Týpek má killing spray. Ne, do mě ne, kámo. What the f- oh, sorry. No, to byl misklik, to jste neviděli naštěstí, takže pohra. Já teda nevím, co dělá ten můj Lycan, jo. A mi přijde taky jako trošku bláznivej kluk, jo. Protože on prostě umře. What? Cože, proč je tady dům? Kolikátka je dům? 4. Na 0-1. Já mám 100 money. OK, já jsem teda failnul taky, jo, teďko. Ale neumřel jsem. Což bych řekl, že je základní rozdíl mezi mnou a tím Lycanem. Že jo. A je to ruský Lycan, zdravíme do Ruska tímto. A já si zatím můžu lázitovat, protože Carry Shadow Shaman taky dobrý, že jo. Ne. Ne. OK, já asi vymaxu ten Aethershock, protože je to brutálně super nuke. A nevím, co půjdu za item vlastně, já asi si nebudu kupovat tu styku, nebo respektive tu vantku. Nebudu kupovat vardy, protože jsem rebel. A nejspíš si koupím něco jako velice cool blink, anebo forstavku. I když nevím, kde na to našetřím, což je to smutný. OK, protože tady clock. Wow, wow, wow! Ne, prosím, daleko od stromu! Dobrý, dík. Prosím, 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 what the fuck? OK, 4 bottom guys, 4. 4 dole. Nebo dokonce 5 možná. 1, 2, 3, tady byl 4. Help, bottom, help, help, help. No tak. No tak, ale port! Kluci! Kluci, ušatý port! Ježišmarja! Utíkej! Proč stojíš? Run! Run, Mr. Frodo! Run! Mr. Frodo! Mr. Frodo je stupid. A já se omlouvám, že řvu, ale já se to nemůžu. Dobře, takže to je skoro 2-0. Mám za to, že jsem měl 2-0, tak je 2-2. Ale to nevadí. Ten Lycan mi přijde trošku postižený, jo, je blbost jít s Lycanem na smrt a vyměnit se za spektru, ještě k tomu ten týpek umřel dřív, takže ani XPčka neměl a ty vlci by tu spektru zabili v pohodě, ale ten blbec se otočí a běží tam jak totálně YOLO a umřel na to, což bylo úplně zbytečný. Lepší je, tyjo, nedostat kill, než prostě umřít. Sice ten kill dal, ale dal ho potom, co umřel, takže to je prostě špatně zahraný. Já teda teďko jako tady mluvím jak největší teoretik, jo. Ale teorii jakoby znám, ale praxe je horší, no. Momentálně je praxe horší, protože
Já jsem vůbec, jak jsem Dotu nehrál, tak jo, za A hrozně miskliknu. A za B trošku reakční doba se zmenšila. Jo, což je trošku nepříjemný. Já budu potřebovat mana botu. Soul Ring asi ne, na tady toho krásného hrdinu. Soul Ring asi není úplně. Máme mana botku. Dík, dík. Jako já můžu jít carry, jo. Ale nevím, jestli to vyhraju jako carry. Ale berem 9-7. Co máme za carryčka? Máme Templárku. Máme to. Ale proti nám je ten alchemista. Ten bude bolet. Já nevím, proč naše carry jako tam... Ne, počkat, kde je naše carry? Jo, naše carry je v džungli, omlouvám se. Ne! Fuck you! Co mám dělat? Co mám dělat? Co mám dělat? Asi umřu v pekle. Ajajaj, Clockwork teďko je hrozně silný momentálně. Já jsem nemohl tady tu situaci přežít, popravdě. Nemohl jsem jí přežít. Bohužel. Zapsal jsem si styku, ale ani ta nestačila. Dostal jsem ustunováno, protože on to maxuje. Jo, 480, což je, já to taky většinou maxu, mně je to přijde nejlepší. Jo, a ten hookshot, plus mě zavřel do koku, tam nebyla šance úniku, bohužel. Moje tango, nice, počkat. Bam. Jdeme pomoct fightům, protože mám ultinu. Takže jsem silný kluk. Možná. Run! Dobře. Hele, já mám, kluci, já mám ultinu. Co vám říkám? Help. Nice! Oh, to si zahrál úplně nejlíp. Já zavřel, oh sorry. Oh fuck! Ne! The enemy's bottom tower has fallen. Prosím, běž! Oh no, disaster! Prosím! Hele! Aha, tak já myslím, že ty moje blbosti něco zabili. Super, to přežije. Ha, juke! Pojďte! Rektuj! Rekt! Dobrý buyback, zbytečný. Pojď, rektuj! To jsou špatně hozený vardy, když je dal víc sem. Aspoň, jenomže já jsem chtěl zavřít toho Clockworka, nakonec se zavřel i toho Undyinga, mám za to, takže to nebylo vlastně dobrý. Takže to vlastně dopadlo vše, no velice špatně. A můj gameplay je zatím velice pro. Kappa Kipo, takže tak, no. A nebojte se lidi, já se do toho dostanu časem. Dám tomu pár dní jenom, pár dní. A budu zpátky. Ne! Dobrý. Ošklivej dům. Hele, půjdem asi Force of Stuffs, což znamená tohle. Protože když mě chytne Clockwork, tak se z toho můžu vystafovat. Což je velice super, jo, popravdě. Já prodám brančku asi, ben. Tam 790 HP, ale... To je v pohodě. Tady máš. Hele, kluci to možná pušnou. Hele, to je na... 200 HP, 200 HP. Dole nám to padá. A je, porky fajdu. A nemám port. Ok, musí... you have to push mid. Ok, já jdu pryč odtaď, protože tady to... Tady někde bude na mě dům. Your bottom tower is under attack. Give yourself a prize. The enemy's ne, proč tam umírá někdo? Help, dejte tomu muži rohlík nebo něco, nice, very nice, good job, dobrá práce, mě se vymazali ty příkazy z kolečka,
To jsem smutný docela teda. Good job team. Thanks mate. No thanks. Tak, musíme to napsat jak profík. Musíme to napsat jak profík, velice, velice věta dává smysl, že? Tak. Jo, i když mám cooldown na mana botu a nemám plnou manu, tak si ji nebudu dávat na bázi, protože... Tak... Ne, jo, jo, Roshan, nice. Protože si radši chvilinku počkal, než aby mi pak třeba chyběla někde jinde, jo? Nejplatí se dávat si mana botu na bázi. Takže tak. Jo. Máme tu, máme force of stuffs, stuff of forces, nebo jak bych to řekl. Tak, haja, máme to. Tamhle je nějaký fight, já to cítím. Hele, jsme ve hře, jsme ve hře. Jsme zpátky ve hře, tady žádná runa není bohužel. Oni mají tady poslední týr jedničku. Já teďko možná budu dokonce i ten Aghanim, jo. Protože Aghanim je velice cool item, a nebo půjdu možná ještě mekač, protože jsem zapomněl na to, že žádný nemáme, že? To je hůda, jasně, jasně. Počkej kámo, ty chceš fightit? Myslíš, že to dáváme? Máme double damage, on má a už mu končí. What the fuck, proč mi běží ten hrdina tak divně? Hej, hej, hej. Your top tower is under attack. Ne. To jste neviděli. Mám takový štěstí, že jste neviděli, co jsem teďko zahrál, takže pohoda. Ne! You fucker! Ah! Forska! Nic nefunguje! Ne, to bylo, to jsem rozhral. To nebylo dobrý. Ty nemáš damage. Kde máš damage, kámo? A lidi, to jste neviděli tenhle play, to bylo úplně příšerný, já se omlouvám. Já se fakt omlouvám, ale... Proč jsi neblinkl? Já teď to nebudu nic říkat, protože my dáváme bázi! To všechno bylo v plánu! Ano, přesně tak! Možná si říkáte, bože, že jo, co jste udělal, ty blbe, proč jste tady hodil vardy? To všechno bylo taktika, protože tady jsem ho zdržel na 3 vteřiny a během toho podívej, jedna, dvě taverky, Araxi, ahoj, čau. Tak, kecám samozřejmě, úplně jsem to podělal. Nezapomeňte mě zhejtovat za to, jaký jsem idiot, protože si to zasloužím. Nejdem si tam dobře, tam je hodně. Já potřebuju ten mekáč. Jop, to bude přesně to ono. Když si komu takhle buckler, komu si tady port, protože vždycky je zásada mít u sebe vždycky port, že jo? To už všichni víme. Nebo se to aspoň vždycky snažit mít u sebe port. Že jo. Tak. Hele, tady ta taverka jde dolů. Zrovna nemám cooldown. Ani nevím, kde jsem ty vardy tak dobře dal, že nemám cooldown momentálně. Wow! That was cool! Myslíš, že mi to vadí? Hele, v klidu. Hele jo, v klidu. Cože? Ok, I fucked up again. Nice! To bylo samozřejmě opět to bylo vypočítané. Protože tam šlo o to, že jsem chtěl, aby ten kill dal Undying. Protože vím, že ten Undying je pro gamer. My se známe. A já vím, že je hrozně dobrý ten Undying, tak jsem to chtěl jemu nechat, jo. Kdybyste si jako zase říkali, bože, co jste udělal. Samozřejmě všechno bylo cílené. Prosím! Jo, teďko, kdybyste si říkali, jak to, že jsem tak dobrý a zavřel jsem ho do těch ward, tak to samozřejmě bylo opět cílený a opět jsem chtěl prostě toho týpka zabít, jo, teďko. Takže, samozřejmě, ta dota to je jak šachy, prostě musíte zvolit taktiku. To není, že prostě hrajete člověče nezlob se a jde prostě o štěstí, jakou hodíte kostkou číslo, že jo, jakou hodíte číslo a tak. Tady jde o taktiku. Taktiku a techniku. Přesně to.
Tak, tady by možná mohla padnout ta verka, protože já jsem silný šedou šaman, respektive jsem černý šaman, nebo tmavý šaman. Takže tak, já položím stav. OK, nechci umřít. OK, čau. Prosím, čukuju. Ahoj. Odcházím. Sej denied, ale co se dá dělat. Já ten mekač stejně mám. Dík. Jo, ještě doplníme manu, nebudem za hlupáky a jdeme. Hele, pozor na to, už je tady fight, už tam šedě přichází, ale. Takže se není čeho bát nadále. A tady pozor na ty Raxy, ahoj Raxy, jak se máš? Hele, fokus, fokus kámo, nice, ty jsi úplně pro gamer, já to věděl. Já to, nice, keep going. A je, to je škody, škody kopec, kopec škody. Tak. Moto a Ticano. Ne, já vůbec nevím, co říká popravě. Já jsem řekl náhodný slabiky. Dík. Dík. Šak. To jsem rozuměl, možná. Kapa. To jsem taky rozuměl. Tak. Tady jsou prostě jako vlci, takže tímto zdravím. Tak. Hele, ale musím říct jednu věc. A to, že jsem první hru po megální pauze od Doty čekal mnohem horší. Čekal jsem, že budu ještě víc failit. A čekal jsem, že dostanu mnohem horší tým. Ale jsem příjemně překvapený. Jsem velice příjemně překvapený, to bylo honest. OK, nekousej mě. Jo, proč jsem, hele, kdybych byl chytrý, tak na něj dám Hex a ta iluze zmizí, protože Hex ničí iluze, jenomže já jsem hloupej, tak jsem použil forsavku a nechal jsem se třikrát praštit. Dovolte mi tímto si zatleskat. Děkuji. Hele, opět jo, tým umírá, říkáte si WTF, ale pozor, pozor na ten split push, vidíš to? To je úplně neuvěřitelný, jak tenhle tým pracuje, je to neuvěřitelný. Ano, přátelé. Boring, your dead fat mother. Ha! Je mu normálně jebe. Stůj! Easy! O bože! Takový rek, viděli jste to, já jsem ho postudil těm bardám. No to je neskutečné, chlapci. Oh no! Okej. Okay. Ne, sakra, ono mi to... tak bylo hloupý. Bože, šeďa. Šeďa. Ne. Ne, jsem chtěl forstafnout. Bože. Sakra, sakryš, sakra. The enemy's top barracks have easy fallen. Game. Isn't that splendid? Tak ne, no. Tak já jsem chtěl udělat pro gaming, ale prej ho uděláme jindy. Stáhněte se, dobře. Stahuji, I'm coming back. Nejprve jsem to řekl česky, asi mi přeplo v hlavě. A teďko, protože mám rád silný věci, tak si koupím maganem. Že jo? Zní to logicky? That the enemy's top barracks have fallen. Jasně. Chlapci, taková jednoduchá hra. No normálně já nevěřím tomu, co se děje. Skóre 7-5. Hele, koukej, jo. Šup! A je pryč, sice cooldown, jo. 170 many pryč. Ale iluze taky pryč, hele. Mana bota, všechno plný. Děkuju, gratuluju. A je to. Tak, tamhle už mi bojuje tým, tak já tam přispěchám, to asi není český slovo, co? Já tam přijdu a zkusím být nápomocný, takzvaně. Ale pozor na tu taverku, 509 HP. Já jsem mám to 13 teprve? No tak ona je 23 minuta, ono to není špatný, ale... Já jsem se chtěl zeptat, jak daleko jsem od 16, abych si už mohl dát konečně trojkový ulti. A ono ještě 3 levely, no, takže bohužel. Díky za goldy, kluci, jo. Ale pozor na to, split push. A buyback na ten split push, pozor na to.
Normálně cítím tady nějaké napětí. Help, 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 help. Bejtím, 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 bejtím. Hele, hop. Okej, a jdu pryč. Ježišmarja. Lidi, já se omlouvám za můj smích. Ale je to neuvěřitelné. Je to doopravdy neuvěřitelné. Najděl si sandu. Úplně... Jakože velice trapné, ale já mám z toho hroznou radost. Tak, hele, teďko zkusím někoho forcenout do těch ward. Trochu štěstí. Počkej, já jdu pryč, kámo, jo? Nevadí? Počkej, počkej, kam jdeš? Co je? Co je? Co je? Kluci! Ne! A fuck! A fuck, už jsem mačkal to dvojitý V, ještě nebyl cooldown, oh, lost. GG! It was easy. Prohráli jsme. I don't know. I tried my best test. Yep. Tak. My máme Aghanim. Shiva bude velice dobrá. Ježišmarja. Skóre 96, což je opravdu 69, že jo? Takže tak. Ani nevím, proč jsem to zmínil, takovou hloupost. Asi, aby nebylo ticho. Že jo? Tak se proto napiju. Tak to se velice kvalitně napiju. Čisté vody. Jdeme zpátky do Pro Gaming House. Ne, můj pro gaming není dostatečný. A už je. Už jsme zpátky ve hře. Hele, máme tady invisibility, to znamená neviditelnost, takže to si vezmu. Děkuji. Invisibility. Jak to řekl? Řekl to docela vtipně. No, přineste tam creepy k tomu Rošanovi, to je velice chytré. Kluci, normálně... Deny him, deny, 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 deny. Nice! You're insane! Kill Hrosh, kill Hrosh. Ah! The fuck? The spirit moves me. Já jsem fighter, já se nebojím bojovat. Jau! Oh, wow, wow. Ok, dofajtil jsem. I'm out of here. No nic nemám por. To asi nedá. Ajajaj. Tyjo, moje reflexy jsou jako docela nulový, to be honest. Ale tak, co se dá dělat. Tenhle fight jsme docela vyhráli, ne? Mám toto. Nebo ne? Hele, ten umře možná. Ne, Doom! Doombringer! Hele, Roshan tam furt je. Má tři čtvrtě. Roche? Or? Yes. Já si koupím dva porty. Nebudu opakovat stejnou chybu. We can Roche now. They have to defend. Oni chtějí pushovat. Ok, let like on Roche. We can create space, create space. A nebo budeme rushovat v pěti, aby tam přišli. Že kdybychom tlačili ostatní liney, tak bych řekl, že kluci tam nebudou přijít. Ale je to pohodě. Úplně v klidu a v pohodě. Tak. Na toho alchemistu si nechci moc dovolovat, protože měl zaprý ulti, takže stejně než by přišel můj tým, tak by to nějak asi nedopadlo. Ale máme tady sentrinu, která je dobře položená popravdě. Ale ten alchemist tam není. Až tak greedy na to, aby šel semka scoutovat třeba. Což já bych určitě udělal, protože... Hele. Tak.
couldn't happen to a nicer team. Nemáš díl? Tady máte manu. Ojojojojoj. Já se omlouvám za to, jak je to jak jsem zmatený v team fightu, ale já doopravdy jsem zmatený, takže jakoby ono to je takový, že já se nesnažím o to, abych byl zmatený, ale prostě to tak je. Jo? Abychom si rozuměli. Každopádně tady ta hra je u konce, že až nějaký divný. Každopádně za 30 minut jsme u jejich enchantů, což je fakt dobré docela. Jsem vůbec nečekal takovouhle hru po takovýhle pauze. A jop, máme tady konec, jop. 36 ku 27, to je konečný skóre, a ani nevím, jaký skóre mám já. Zjistíme to hnedka teďko, asi že jo. Je, okej, tady nějaký, tady ty věcičky. Já jsem nic nevsadil, ale dostali jsme věc, pustý. 10 ku 6. Měl jsem ještě 3500, ale už nebyla potřeba nic kupovat. Myslím si, že to nedopadlo špatně. Teda samozřejmě tam bylo hrozně moc chyb, ale ty mi musíte odpustit. No a já se s váma pro dnešek loučím. Jestli se vám video líbilo, dejte like, jestli se vám nelíbilo, dejte like, jestli máte rádi moje videa, dejte odběr a čau tě.